Jo, tady Monos. A dneska, jak víte, už půl hodiny jsem to skákal všechno dohromady. Se mi podařilo skočit ty nejtěžší jumpy asi ve hře, takže vám tady rychle ukážu a... jo, a teď nevylezu ani po žebříku. Tyve... Podle mě... O 2 pixele jsem to skočil. No ty píčo. OK. Vždycky dopadnu sem, je taková. OK, určitě se běžte zkusit tyhle ty jumpy, protože fakt, to fakt není jednoduchý, jo? Sami uvidíte. A... Někdy zase příště, ahoj.